letos slavíte 10 let na scéně, chystáte nějaký speciální koncert těmto narozeninám? Takže na výročí 10 let chystáme parádní akcičku na 25.10. v Plzni, divadlo pod lampou, krásný klubík. Budou tam s náma kluci z Konkrét. Ano. Bude tam parádní kapela Interitus s krásnou zpěvačkou, s houslema, s violou. Ano. A budeme tam my, no. Samozřejmě my taky a ještě nás navštíví náš zakládající člen, taky původní Roman Schneider, že si s náma dá dvě písničky. A to bude kouzelný. Možná přijde i kouzelný. Takže jak jste slyšeli, určitě dorážte 25.10. do Plzně na tyto narozeniny. A chystáte ještě něco na tento rok? Tak určitě. A co? Tenhle rok začínáme s pracema na nový desce, která možná bude asi pro plno lidí hodně velkým překvapením. Pro nás je to taky docela překvapení. Taky. Jako jo, no. Malinko jsme asi přitvrdili, ne? Nejsem si tím úplně jistý, ale... Někam se to posunulo. Bude to se posouvat trošku. Jako je asi špatný stát na místě, takže přesně. Se posouváme furt dál. A bude to krásný. Chtěli bychom nějaký video taky ještě udělat do konce roku. A máte ještě nějaký vzkaz pro fanoušky? Pojďte na koncerty, je to důležitý. A máme vás rádi. My vás taky. Takže tohle byly Adivity 4 a Rock Metal Clubs. Don't you get me slow.